Dobrý den, jmenuji se Radka Altmanová a jsem ze společnosti Green Property. Dovoluji si vám nabídnout byt 3KK před rekonstrukcí zde v domě ve 2. patře. Pojďte se prosím podívat. Celková plocha bytu je 75 metrů. Vstupujeme z předsíně, delší přepaženou chodbou do haly, ze které jsou vstupy do obývacího pokoje s výhledem do ulice Bořivojova, kde je možné při renovaci umístit kuchyňskou linku. Dále vstup na WC, do malé koupelny a do jedné z ložnic s výhledem do klidného dvora. V hale je možné osadit velké úložné prostory nebo ji využít jako kuchyňský kout. Z předsíně je vstup do odděleného samostatného pokoje s oknem do dvora. V domě je výtah, na který je vstup z mezipatra. V nejbližší době bude v domě probíhat rekonstrukce. Byt je dobře využitelný jak na pronájem, tak na komfortní bydlení v tiché ulici. Hned za rohem je zastávka tramvají Lipanská. Byt má skutečně vynikající polohu. Velmi výhodné je spojení tramvají do centra Prahy na hlavní nádraží, Václavské náměstí nebo Masaryčku a náměstí Republiky. Plnou občanskou vybavenost, jakousi mini nákupní zónu najdete v Seifertově ulici s množstvím kaváren, restaurací a obchůdků. Pěšky je také prodejna Albert Bezovka na Olšanském náměstí. Také do školy, školky nebo do velkého parku Žižkov si dojdete pěšky. Obchodní centrum Flora je 2 zastávky tramvají. Zájemci, přijďte se podívat osobně. Těšíme se na vás.